No, styňaminky. Ano. Bacha, patrz, vlasy. Jeruško, ty si to musíš dát přihřát. No jasně. Tell Bobby, it's a real good soup. That's a real good. Babičko, je výborná polívka, ti říká Výborná. Marta. Jo. To říká. Děkuju. Jo. Yeah. Teda. Really good. Ne. Vodičky chutnají. Nechceš nějakou sebou? Hi, To honey. mám udělaný. No, Yeah, zdáš, Daddy's taking your Já ještě picture. pořádně You're being a little good I was boy. recording him. Vidíš, ta bude říká, že je výborná polívka, no teda. Mm. To mám radost. To mám radost. Who's that silly boy? Hi, Bubba. Hi, Bubba. Nespadni. Tak, Marta. Okay, open up. Marti, Na na na, na na na. Nevylej to. Ne, házej to na zem. Jo, zpátky. Tak nic. Tak jsem byla až optimistická. Jo. Mě pak nenapadlo, že to mrskne do polívky. A co není špatnýho? To byla na zemi. Aha, tak už jich to zase zpátky. No. No noodles, už si tady vyjedlabal noodles. No. No, už je to. Já čas bylo jenom maso. Já budu mít. Yeah. Hey, mouse. Hey, mouse. Tak. Martě mi to tady pěkně probral. A ty jsi tam ještě nadala to velký jádro. To mě nevadí. Že teď k němu už nebudeš mít žádný nudle vůbec. To nevadí. Mommy. Martí. Daši, hezky ňamínky. Marti, pokračuj. Máťo. Tak, Marti. Tak. What down? Okay. Alright, good job, buddy. V pravou chvíli už tady pro tebe stejně nic nemám. Say. Zkus si to přihřát. What say? Alright. You gonna get down? Yeah, is Hunter gonna help you down? Hold on, Daddy. Hunter. Down? Okay. Bye bye, Mati. Beat the butt. Are you beating mommy's butt? Kde je vystrčeno? Beat Hunter's butt too. Oh. Yeah. Yeah.